Moje tetinka Žofie je dáma, která se cítí velice mladá, přestože je jí asi 356 let. A pořád má ráda život a všechno dění kolem sebe a myslím si, že je docela vtipná, tak doufám, že na ní budu stačit. Právě jsem letěla na koštěti, byl to úžasný zážitek. Letí, protože to může kejvat jak chce. Vlastně poprvé v mé kariéře, že jsem letěla na koštěti. Vždycky o tom jenom dětem vyprávím, teď mám skutečný zážitek. Hezký to bylo.